krásný den, zase vás zdravím z auta. Dneska teda natáčím na telefon, protože jsem sebou nechtěla tahat kameru, snad to nebude vadit. Ale myslím si, že ten telefon natáčí docela dobře. A dneska je 22. května, je neděle. A my teď míříme do Londýna na koncert na nejoblíbenější zpěvačky a vlastně celkově jako prostě umělkyně v hudbě, co se týče prostě mojí číslo jedna ve všech směrech. A jestli někdo zná, tak už teď ví asi na koho. Jedeme tam, budu tam teda sama, protože jsem si koupila VIP lístek a ten byl docela drahej, takže Martina to moc nebere a bylo by škoda, aby vyhodil si 20 liber za něco, co ho jako nebaví. Ale já jsem na to zvykla, protože jsem na ní byla už třikrát a vždycky jsem šla sama a stejně jsem si to užila. A já teda musím říct, že já koncerty nesnáším, asi tak stejně jako festivaly, protože mě prostě vadí ty lidi, ty hordy lidí, to, jak se na vás všude mačkají, koncertní haly, že se tam nedá dejchat, že si nemůžete odskočit na záchod, když chcete dobrý místo, že si sebou nemůžete vzít pití, že to je prostě celý takový jako na mě hodně stresující. A doufám, že nejsem jediná, kdo to tak má, že nejsem jediný magor. A začíná to teda dneska, nevím, asi kolem 7 prostě večer. A my teď právě míříme do Readingu, kde nastoupíme na vlak do Londýna. A auto tam necháme a jedeme takhle do Readingu tentokrát, protože se budeme vracet asi hodně pozdě večer. A do té naší pěti vesničky, co máme poblíž a co normálně jezdíme, tak už zpátky nic nejede. A do toho Readingu potom jezdí, myslím, asi dva nebo tři vlaky ještě po půlnoci jedou. Takže se pak budeme moc vyjíst, jenom do Readingu je to asi 20 minut, takže tam se svezeme v noci, prostě nasednu do auta a pojedeme domů. Protože nám přišlo zbytečný jako schánět si přespání v Londýně, nebo to, aby jsme ráno jeli domů. A i zbytečně drahý. Takže tak, to je dnešní plán na dnešek. Nevím vůbec, jak to bude probíhat. Nevím, jestli se mám těšit, nebo ne, protože třeba když jsem na ní byla v Praze, tak to byl docela masakr. A co si pamatuju, tak ty lidi, kteří tam jako pracovali a prostě ta ochranka a tak, tak se chovali úplně příšerně a některý fanoušky tam jakoby i mlátili. A bylo to hrozný, takže doufám, že tady to nebude, když jsem četla teda dosti rozpoutané recenze, ale snažím se na to nemyslet a prostě užít si to za každou cenu. Takže tak. Martin chudák bude muset na mě čekat někde venku. V Mekáči nebo někde a pak se sejdem, no. A stalo se mi, minule, když jsem na ní byla taky v Londýně, tak se mi stalo, že ona byla totiž hrozná zima, myslím, že byl duben nebo něco, a ono pršelo a byla strašná zima. A já, když jsme jeli do toho Londýna, my jsme tam byli na víkend, tak jsem se dívala na počasí, který mělo být hezký, jenže nakonec bylo úplně příšerně hnusně a zima. A já jsem tam potom strašně mrzla a nechtěla se mi po tom koncertě čekat, což byla ohromná chyba, protože ona pak vylezla ven a podepisovala se a fotila se s lidma. A protože jsme tam byli přes noc, tak jsem tam mohla v klidu počkat a lituju toho. A v Praze se to nedělo, potom jsem byla ještě v Brightonu, tam jsem čekala, ale tam bohužel jsem ji nepotkala. No a právě jsem si vzala i na zítra pondělí, takže jsem si vzala volno právě, abych tam mohla po tom koncertě chvíli počkat a zkusit svoje šance na podpis a na fotku. Tak uvidíme, držíme palce. A teď mi Martin chytře připomněl, že jsem neřekla, na koho jedu, ale ono to stejně bude v popisku, takže jedu na Marínu, což je prostě nejlepší zpěvačka na světě a myslím si, že i skvělý člověk, takže se strašně těším. Thank you.
Hi, Marina, I wrote you a letter. So would you please be kind enough to write any of your favorite lyrics for me with your song? Oh my god. Oh, fuck. Oh, yay! Marina, can you sign my Marina, can you sign my cake? To je docela vtipný, protože jsme si tyhle koupili mekáč a čekáme teď na Uber a má to být asi za 2 minuty a když se spozdí asi tak o 20 sekund, tak nestihneme vlak a budeme muset čekat 2 hodiny na další vlak. Tak vlak jsme stihli, pan řidič nás odvezl, bylo to úplně super, bylo to strašně pohodlný a čistý auto. A stihli jsme to, ještě jsme měli, já nevím, třeba 6-10 minut k dobru, což je úplně super. Protože když jsme ten vlak nestihli, tak bychom museli jet až za další 2 hodiny, až v 3:30 ráno. Což si nemám představit, teď je 2:30, takže mám radost, že jsme to stihli. Takže my jsme vlastně přišli k té budově, kde se to odehrálo, k tomu Brixtonu a paní nás poslala jakoby do té VIP fronty, takhle byla jakoby budova a... No a vlastně ta fronta z té druhé strany, jsme čekali v té frontě asi 2 nebo 3 hodiny a ta fronta se pořád zvětšovala, až jsem si říkala, to jsou jako všichni VIP, to je nás docela hodně. Jsem teda nevěděla, kolik lístků se prodal, ale přišlo mi to fakt hodně. A pak to tam paní procházela a za ní ještě pán a hromada z těch lidí stály ve špatné frontě. A stály tam docela dlouho, některý z nich ještě před náma. Takže tu frontu museli opustit a jít do té druhé a ta se mezi tím vlastně rozrostla, takže obešla celou tu budovu až k nám. A pak se to tam začalo prostě takhle, to tam byla hromada lidí. Spousta z nich ani nemohla uvěřit, že jako tam to bude, začíná ta fronta. Takže si myslím, že kdybych měla normální lístek, abych tam musela čekat někdy od 11 od rána, možná i dřív, abych dostala dobrý místo. A když už jdu na koncert někoho, koho takhle miluju, tak prostě chci mít dobrý místo a dobrý výhled. A jinak mi to přijde jako zbytečný někde stát vzadu a jediné, co vidím, jsou telefony a ruce. Ale myslím, že to stalo za to, protože já jsem se celkem brzo dostala do té budovy, oni nás prohledávali, pustili nás tam, pak jsme dostali nějaký ty věci, jako tohle třeba. Já jsem se tam chtěla dojít ještě na záchod, protože my jsme čekali v té frontě třeba ty 2-3 hodiny. A už předtím jsem nějakou dobu nebyla na záchodě, protože jsme cestovali po Londýně, takže jsem potřebovala trošku čůrat. A byla tam taková kavárna, tak jsem se tam byla zeptat a pán jako byl docela nepříjemný, takže mě tam nepustil a já jsem si tak si říkala, OK, jdu si v té hale. Jenže v té hale bohužel byly záchody až přímo v té místnosti, kde byl jakoby ten koncert, až v tom sále. No a tak jsem se musela rozhodnout, jestli prostě poběžím a budu mít dobrý místo hned v té první řadě, anebo jestli se tady vyčurat, no, tak jsem si řekla, že to vydržím, že musím zatnout zuby a měla jsem úplně skvělý místo, byla jsem vlastně úplně vepředu, skoro i veprostřed a měla jsem skvělý parádní výhled, v podstatě Marina byla, nevím, na metr ode mě. Nicméně vydržela jsem to nakonec, prostě jsem zatla zuby a říkala jsem si, že to stojí za to místo, aha. No jinak by mě schválně zajímalo, jak to máte vy s koncertama, jestli na ně rádi chodíte a jestli vám jedno je, kde budete sedět, stát, anebo jestli třeba taky moc nemusíte. Mě prostě vadí jakoby ten stres okolo a ty lidi, já si myslím, že ty jsme byli v Londýně necelý den a zase díky tomu koncertu a tomu městu jsou úplně vyčerpaná, takže se těším zase do klidu přírody. A hlavně se těším na holky moje. Tohle bylo zrovna zase jedna z věcí, za které se vyplatilo dát víc peněz, no. Bylo to fakt super, super, super a jsem strašně ráda, že jsem to mohla zažít. Co je? Ty si na to, že tady usínáš, odřídíš to vůbec domů? Ne. No, co? Tady jak začínala ta fronta, tak šla takhle okolo, takhle dokola. Jo, ty tady máš tu mapu, jo. To je super.
A pak jo, to je šlo... to, co jsem říkala, no tady to je vlastně ta, to místo, kde se to konalo, možná to přibližně no, to bude. No. A ono to takhle vypadá docela malý, ale tady vlastně, tady ten roh. Jo, tady vlastně začínala ta fronta jakoby těch, co měli normální disky a táhlo se to všude přes celou tu ulici až sem. A no počkej, tady a pak se to šlo nějak... ještě sem a ještě samé dolů až. A měla jsem teda i štěstí, že i tam v té budově oni by měli dvoje dveře. A myslím, ona stála jedna fronta, takhle jakoby byl ten merch a takhle byly dvoje dveře. A takhle se táhla fronta vlastně těch lidí k těm jedním dveřím a teď ten jeden sekuriťák nebo paní vzala toho kluka přede mnou no. A vytáhla nás k těm druhým dveřím, kde nebyla žádná fronta, takže já jsem byla asi druhá nebo třetí v řadě, přímo za těma dveřma. No oni nám samozřejmě říkali, ať neběžíme, ale já jsem prostě běžela, jako to prostě, jednou jsem udělala takovou chybu, že jsem neběžela, když nám to řekli a zmeškala jsem nejlepší místo, takže prostě jsem běžela a dobře jsem udělala. Máma pracovat, když na ní takhle tady hypnotizujete. Ní pohoda, klídek, plné pupíčky, teplíčko, nějaký kobereček. Tam ne, pojďte si sem pro to, holky. Co jsi říkala? Ty jsou tak hezký. Jo. To by se líbí jenom, že papaj. Oni mám mě s ní všechnu svačinu, vidíte? Prostě se na to vrhnou. No a co? Je to tady, takže je to tu pro nás. Mhm. Já jsem si nedávno půjčila tyhle dvě knížky, které se mi hrozně líbí. A už jsem se do nich jako dívala, už jsem si je prohlížela. A jsou tam vlastně krásný, velký hrady, zámky, panství, prostě great houses. Anglii a ve Walesu a mně se to hrozně líbí a prostě to asi víte, že vlastně furt všude jezdíme na samý takové hrady, zámky a domy. A hrozně se mi to líbí a hrozně ráda se to prohlížím a dívám se i na inspirace, jak fotit fotky a tak. A třeba tohle je úplně nádhera. A mám v plánu teda tam najít zase nějaký další místa, kam bychom se mohli podívat. Dokonce už jsem tam našla nějaký, který máme tady kousíček a ani jsem o nich nevěděla. Takže z toho mám fakt jako radost. A přímě jsem přemýšlela, že bych si i nějakou takovou knížku sama koupila, protože tohle je vlastně 2002 vydání. A věřím tomu, že mají i nějaký novější. Takže někdy minulý týden mi přišel tady ten dlouho očekávaný balíček. Nevím, jestli někdo znáte, předpokládám, že spousta z vás, jo, Cassie z Blogy Lates, která vlastně má YouTube kanál a má i svoji vlastní značku sportovního oblečení a equipmentu, nevím, jak to řekne česky, prostě doplňku ke cvičení. A já ji mám hrozně ráda, já jsem vlastně díky ní jsem začala opravdu pravidelně cvičit. A i když teď už podle jejich videí moc necvičím, tak je mi sympatická, baví mě její Instagram a hlavně mě baví teda její kolekce. Už mám od ní, dostala jsem vlastně přítele, jsem dostala před asi 3 rokama k Vánocům podložku na cvičení s hvězdnou oblohou, která je naprosto úžasná. Já už jsem předtím měla jinou podložku a ta asi během roku se mi jako zničila, prostě jsem ji musela vyhodit, úplně se loupal ten vršek, ale tahle ta je pořád ve skvělém stavu a rozhodně stojí za ty peníze, fakt prostě jako nová i po 3 letech, ale po tom, co cvičím skoro každý den. No a hodně dlouho jsem si dělala zálusk, já už jsem to teda otevřela minulý týden, ale ještě jsem to nerozbalila. No a já jsem si hrozně dlouho dělala zálus tady na ty yoga bloky, protože bych ráda zapracovala na své flexibilitě, která se teda zlepšila od té doby, co cvičím, ale není to pořád žádná sláva, tak jak bych si to představovala. No a já jsem na ně koukala fakt asi rok a půl a oni byli docela drahý. A navíc ještě stojí 9 liber vlastně poštovní z Ameriky sem do Anglie, takže žádná levná záležitost, mohla jsem si koupit jiný bloky, já nevím, za 3 libry v TK Maxu, ale chtěla jsem prostě tyhle. A taky jsem vám ještě chtěla ukázat, co mi přišlo za vzorky. Já jsem myslím v nějakém ze svých předchozích vlogů říkala, že mi teď hodně Instagram a Facebook nabízí prostě, že si můžu zažádat různý vzorečky. No a Martinovi minulý týden přišel vzoreček tady k tomu séru, na který jsem teda četla samou chválu.
A i se mi moc líbí ten obal a celkově značku L'Oréal mám ráda, jsem s nima spokojená. Takže mám hroznou radost, protože mi jich poslali 7. To znamená na každý den v týdnu jeden vzoreček. Což je skvělý, protože většinou, když mi nějaká značka pošle takhle jeden sáček, který vyzkouším jeden, maximálně 2 dny, tak si můžu udělat představu o té struktuře a o té vůni, ale jako reálně, jak to působí na tu pleť, moc nezjistím, což mi přijde škoda. Takže mám fakt radost, že mi poslali takovouhle prostě zásobu a hlavně jsem ho hrozně chtěla vyzkoušet, protože ho všichni chválili. Tak se hrozně těším, až to vyzkouším. A kde se to tady taky naučí chodit na hamaku? Ty jsi ale mnou zkoušnou. Schválně, jestli tu mám někoho, kdo má taky morčátka, tak mi napište, jestli vaše morčátka taky tak hrozně milují okurku. Ty moje a obzvlášť teda sněhurka jsou po ní úplně jako diví. A prostě by mi sežrali i prst, když z toho cítí prostě tu okurku. To jsou prostě úplně jak maniaci. Ty by prostě skočili do hořící lávy jenom, aby dostali kousek okurky. Je to možný tohleto, madam? Jo? No jo. Mám hroznou radost, jak mi tady krásně vyrašily bylinky. Nějaký teda ne. Tam jsem ještě přisazovala nějaký semínka, ale jinak to hrozně hezky roste. A taky mám strašnou radost z téhle nádherný orchideje, kterou jsem nedávno dostala od Martina. No a já jsem strašná na orchideje. Já jako se umím postarat o jakoukoliv kytku, prostě pěstuju si bylinky a prostě vím, kdy je stříhat, jak je hnojit, jak je zalejvat. A jako málo co kdy zabiju, ale jestli jsem někdy zabila hodně kytek, tak to vždycky byly orchideje. Nevím proč, protože jsem si samozřejmě hledala informace na internetu a kupovala jsem jim i speciální hnojivo a prostě všechno jsem to dodržovala, ale vždycky mi umřeli. No a nedávno mi Martin přivezl tady tu. A já vím, že mojí mamce hrozně jako orchideje, že se u ní mají dobře a že jí prostě pořád kvetou a rostou, tak jsem jí hned napsala o nějaký tip. No a ona mi teda napsala, že kromě toho, že je teda hnojí tím speciálním hnojivem, takže je dává jednou týdně na hodinku do kýble s vodou, že je prostě postaví takhle s tím květináčkem. No a že je prostě nechá, aby si to nabrali a to je všechno. Takže jsem to začala praktikovat. No a musím říct, že teda mamka má naprostou pravdu, protože tak nechce mi to zaostřit, nicméně tady mi začal rašit vlastně další asi kvítek, nebo prostě jde vidět, že to roste. A tady dole tak mi vyrašil takovýhle krásný malý lístek. A jde prostě vidět, že se má dobře a že roste a že se o ní starám dobře, že se cítí dobře. Takže z toho mám neskutečnou radost, takže děkuju maminko za nejlepší radu, jak na tyhle krásné orchideje. No a jestli s nima máte taky problém, tak zkuste to, co jsem říkala a věřím, že budete překvapený jako já, že poprý v životě jsem nezabila orchidej. Ale kdo pak ty tu Hajínka? A kdo pak ty to tady našel nový místo na hovění? Tak krásné dobré ráno. Dneska máme pondělí. A máme volno, takže jsme se rozhodli, protože je docela hezky, i když sice se sluníčko zalezlo za mraky, ale je aspoň teplo a příjemně, tak jsme se rozhodli ten den využít a podívat se do Avebury. My už jsme tam byli, teď tam jedeme po třetí. A je to hrozně hezký místo, který se divím, že není tak známý jako Stonehenge, protože tam jsou vlastně kamenný kruhy a taková jakoby cesta, kde jsou taky kameny, kterou se jde k těm kamenným kruhům. A je to vlastně, uprostřed toho je taková malá vesnička a jsou tam nějaký obchůdky a je tam ještě Avebury Manor a jsou tam hrozně hezký zahrady. My jsme tam byli na podzim a jsme tam něco fotili a Martin teď nese dobroty. A takže se tam chceme podívat, protože Martin
se tam minule zkoušel jeden super klobouk, který si nevzal a myslím si, že udělal velkou chybu. A já jsem si teď objednávala nějaký klobouky na léto a Martin právě říkal, že by taky nějaký chtěl. A vím, že tam měli hrozně hezký a že mu fakt slušel a lituju toho, že si ho nevzal, protože byl úplně super. No takže se tam chcem podívat na tohle, pak tam je ještě jeden super obchůdek, který je vlastně u toho a kde mají hromadu kamínků a šperků z kamínků a tak a minule jsem tam málem umřela, protože to bylo strašně krásný a koupila jsem si tam nějaký kamínky a vím, že tam měli jeden kamínek a nemůžu si za boha vzpomenout, jak se jmenuje, který by měl pomáhat na elektromagnetický smog vlastně z elektronických zařízení, jako je počítač a tak, že se dá k tomu a měl by ho eliminovat a jelikož pracuji na počítači skoro každý den, tak jsem si říkala, že bych si ho chtěla vzít a taky jsem si ho nevzala a taky jsem udělala chybu. Takže jsme si řekli, že tam vyrazíme ještě jednou, projdeme se tam, protože je to tam moc hezký. Vzali jsme si sebou nějakou sváču, takže bychom pak chtěli si tam sednout a sníst si to a Martin, teď právě jsme ještě zastavili tady v Coffee One a jsem totiž na jejich Instagramu vyhrála poukázku na dortík zdarma, takže jsem si ho teď šla vyzvednout a měli mrkvač. Měli mrkvač, hurá! No takže, to je náš plán na dnešek. Jo, taky jsem chtěla říct, že tam jsou je tam ještě prostě takový jako dům venkovský starý a kolem něj jsou hrozně hezký zahrady a my jsme tam byli na podzim a to jsme do toho domu nemohli, byl z nějakého důvodu zavřený a dneska by měl být otevřený, takže já milovnice všeho starého a starých domů, tak bych strašně se tam chtěla podívat a doufám, že se tam dostanem a chtěla bych se podívat i do těch zahrad, protože přece jenom na podzim je to trošku jiný než na jaře, takže to je náš plán. Prostě pohodovej ven venku a snad nám nezačne pršet, nedíval ses na předpověď. Ne, nemá pršet, jo. Takže jsem vám chtěla ukázat tady ty strašně krásné náušnice, které jsem sehnala v TK Maxu a byly asi v nějaký dvojitý slevě nebo něco a stály asi 4 libry, což je úplně skvělý, protože já mám hrozně ráda perličky, já mám i takovou čelenku, ale to asi nejde vidět. Ale strašně se mi líbí a teď je nosím skoro pořád, protože jsou úplně boží a myslím si, že byly zlevněný snad z 20 nebo 40 liber, jakože jsem fakt měla štěstí, tam vůbec ještě byla a jsou úplně boží. Tady běhají volně krabičky. Ne, nechybej. Ne, nechybej. Pojď. Tak jsme se konečně dostali i do toho domu a je to tady boží. Vždycky by to zaostřilo a my jsme tady, viď? Mhm. Ty, jak je to udělaný, to je boží. Thank you.
Vážně, vážně. It's a volume control. Yeah. Perfect. Tady by bylo Martinovo království. Ty se mi líbí tě ten blík, je tam nahoře. Ježiš, to je krásný. Karadač. Tady je pro tebe čapka spíš, hele. Je docela ti to sluší, hele? No tak já nevím, já jsem na to dobu. Teď bys vypadal i inteligentně, jako nějaký malíř, nebo to? No, štětec, plátno. Tady vestíš k tomu? Tak jsme si prošli dům a bylo to úplně super. Já prostě miluju všechny staré věci a všechno bych tam hodinu zkoumala a fotila a Martina to moc nezajímá, takže tam chudák vždycky umírá nudou, ale akorát ty horní pokoje, co tam jsou, tak ty byly zavřený a slyšeli jsme nějaký hluk ze zhora, takže to vypadá, že tam něco opravujou nebo tak. Takže máme další, třetí důvod se sem vrátit, až to opraví. Jinak tady je to fakt strašně hezký, není to tak známý nebo nějaký zdobný, ale nevím, strašně se mi to líbí a byl tam i takový hrozně milý pán v tom jednom pokoji a pouštěl nám, on říkal, že to je asi 100 let starý, nějaký gramofon a že to pořád funguje, což teda fungovalo a bylo to neuvěřitelný, by se mi líbilo doma. Tak a teď si jdem, konečně, Martin je, to sluníčko je strašně silný. Martin konečně se dočkal svého momentu a jdeme se najíst. Jdeme si dát dortík a něco dobrýho a musím teda říct, že je fakt vedro, takže si to jdu sundat a pak sem půjdeme ještě projít tady do těch zahrad, protože tady jsme teda byli, ale je to hrozně hezký a zajímá mě, jak to tady vypadá v létě, takže se půjdeme podívat i tam. A mají tam ještě nějakou zeleninovou zahrádku a zajímá mě, jak to tam mají udělaný, takže tam se určitě chci jít podívat. Hele, viděl jsi to, kolik tady lítá vážek? Mají tam i nádherný lékníny. To vám natočím. Popka. Maličku. Koukněte se, co jsme tady našli. Ježišmarja. To je úplně mimínko. No. Jsou krásný. Jste šikovný ovečky, viď? No. Mm-hmm.
A hele, jak si to štráduje. Fešák s novým kloboukem. Tě pomlouvám. No, je to jasný. Novej klobouk a hned si o sobě myslí, ne? No, pak jsem vám chtěla ještě ukázat ty kamínky, co jsem si včera vybrala. Takže tady ten modrej, to by měl být sodalit. A vzala jsem si i náramek, protože by měl pomáhat i proti záření z telefonu. A pak jsem si vzala ještě tady ty. Tohle by měl být nějaký fluorid. Já jsem si to tady i vyfotila. Jestli mi to zaostří nějaký oktahendron, nevím, jak se to čte vůbec. Pak jsem si vzala ještě turmalín, což by měl být tenhle. Tady jsem si to fotila, ono se tam teda nesmělo natáčet a fotit. A proto jsem vám teda tam nic nemohla ukázat, i když to tam je hrozně hezký, ale mohla jsem si vyfotit názvy těch kamínků, co jsem si kupovala, teda nikdo tam nebyl, ale prostě jsem si je vyfotila i tak, abych věděla, jak se jmenuju, protože i když mám kamínky ráda, tak opravdu neznám všechny druhý kamenů. No a pak jsem si koupila ještě tadyhle ten černý a to by měl být taky nějaký druh turmalínu. Je moc hezký. Vím, že spousta lidí na to nevěří. A myslím si, že to je blbost, třeba i moje mamka. Ale já prostě jsem k těm kamenům přitahovaná už odmala a já tomu prostě věřím. A jak řekl včera přítel, možná, že stačí, že tomu věřím. A i kdyby nic nedělali, tak se mi moc líbí a stejně bych je nosila, takže... A pak mě dokonce překvapilo, že i přítel si vybral kamínkový náramek, tady to je hematit. A hrozně se mu líbilo, jak vypadá, byl mu prostě příjemný. Ještě uvažoval o tygřím oku a kdo to tam zase pípá na mě? Mámo, všímej si nás, veď? Oni jsou tak zlatý. A pozor, něco jsme objevili. Jahutku, miláčku? Chceš jahutku? Jo, no dobře, tak asi chceme jahutku. A ty chceš jahutku, miláčku? No pojď. Pojď. Nejsme si jistý, ale jo, jo. No chtěla jsem říct, že vypadá moc krásně. Protože on taky patří k těm lidem, který jako vidí šutry a říkají si, pane bože, proč by za to někdo platil a myslí si, že jsem trošku magor a rád mi je teda koupí a všechno, ale prostě myslí si o tom svoje a rozhodně ho nebaví tam hodinu zkoumat všechny kamínky a vybírat a tak. Každopádně, děkuju, že jste se dívali na tenhle vlog. I když to bylo takový jako prostě myšmaš z posledních 3 týdnů. A doufám, že vás to bavilo, a že vás baví jako se mnou cestovat a objevovat zajímavé místa v Anglii. A budu ráda, když mě budete sledovat, a když mi dáte odběr a když se kouknete i na můj Instagram a na můj blog. Takže se mějte krásně a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.